na recenze. Dámy a pánové, vítejte v další hodně rychlý recenzi. Dneska tady máme kytaru Godin A6 Ultra Natural. Je to velmi zajímavý nástroj, který spojuje kytaru akustickou s kytarou elektrickou. Nejdřív vám popíšu, z čeho je vyrobená. Tělo téhle kytary je z masivního komorovaného javoru, přední deska z masivního cedru. Krk je z mahagonu a hmatník a kobylka jsou z nějakého kompozitu. Kytara je opatřená piezo snímačem pod kobylkou, ale zároveň magnetickým humbuckerem u krku. Ten piezo snímač pod kobylkou má třípásmový korekce, tady takhle basy, středy, vejšky a hlasitost. A ten humbucker, ten funguje pasivně, pokud vím, ale má tady stejně ovladače basů a vejšek. Tady jsou dva posuvné poťáky, kterýma ovládáte hlasitost těch jednotlivých, těch dvou systémů, takže si to můžete libovolně, a teďka pozor právě, můžete to buď smíchat, když to zapojíte do jedné z těch zdířek, tak máte možnost to míchat. Ale když použijete obě ty zdířky, tady ty dva jackové výstupy, tak z jednoho vám leze elektrický zvuk, který můžete píchnout třeba do komba, a pak tam leze zvuk z toho humbuckeru. A z toho druhého vám do linky leze zvuk té akustiky. Takže to je vlastně strašně všestranný. Jinak hráčsky je to vlastně podobný spíš elektrický kytaře, ale jsou na tom vlastně struny na akustiku, nebo takový nějaký struny, který mají prostě opředený G-čko. Takže je to prostě hybrid. Teď se pojďme poslechnout, jak zní ta akustická stránka téhle kytary. To znamená, v tuhle chvíli uslyšíte jenom zvuk z toho piezo snímače. Vyzkoušíme ty korekce, jenom tak jednoduše, takže třeba co se stane, když dám pryč středy. Pak jsem je teď zesílil. Vejšky. Ty korekce jsou takový docela šikovný, na šikovných frekvencích fungují. Tak, teďka naopak vypínám ten akustický a pojďme si poslechnout, jak zní ten humbucker, jak zní ta elektrická stránka tohle nástroje. Tady jsou ty ovladače basů a vejšek, já to dám v obojí naplno, protože mám pocit, že tak to hraje jakože nejotevřeněji, což jsou to pasivní korekce. Máme tady kombo Vox, který veneme ven linkovým výstupem, má to takový trošku zkreslený zvuk. A pojďme na to. Teďka můžeme zkusit, co se stane, když smícháme oba signály dohromady. Takže teďka uslyšíte, jak zní elektrika s akustikou zároveň. V
praxi si umím tohleto, tuhle konfiguraci představit jako praktickou, třeba ve chvíli, kdy hrajete doprovodnou kytaru, kdy prostě hrajete backlight na jakoby akustický zvuk a potom potřebujete čas od času zahrát nějaký třeba solo nebo melodickou vyhrávku, případně udělat nějakou větší hmotu, tak třeba tam můžete ten elektrický zvuk mít připravený v záloze jako takový prostě přidání hmoty. To dokazuje, jak moc je temná hmota rozšířená. Ten samotný elektrický zvuk mi připadá, že je furt cítit, že to je kytara s tímhle typem kobylky, s tímhle typem strun. To znamená, že jako úplně čistá elektrika to podle mě nezní. Ještě navíc, jak je to ten humbucker u kobylky, tak to je takový spíš taková jazzová kytara, bych řekl. To je prostě klasický Godin, to znamená vymakaná kytara, na kterou se můžete spolehnout, která ladí, na kterou se strašně pohodlně hraje. Tenhle ten systém placatý akustický kytary je u nich vlastně docela osvědčený. Pokud vím, tak tenhle nástroj se vyrábí, teda vypadalo to trošku jinak, ale ten princip byl stejný. Tohle se dělalo už v 90. letech. Hrajou na to všichni možný lidi a vlastně to je, řekl bych, že to je vlastně ideální ale akustická kytara na koncerty, na živý hraní. To strašně praktický, dobře vymyšlený, nevazbí to samozřejmě. Myslím si, že nevýhoda tohohle nástroje může být pro někoho to, že to vypadá trochu zvláštně, neobvykle. To, co pro někoho může být výhoda, tak pro někoho může být nevýhoda. Já bych se asi cítil, kdybych měl hrát jako čistě na akustiku v kapele, tak bych se cítil osobně trošku podivně, kdybych měl v ruce tohle. Ale vlastně je to jenom věc nějakého vzhledu, takže to je můj problém. A spíš bych měl něco dělat se svým vlastním vzhledem a ne řešit vzhled tady toho jinak úplně bezvadného nástroje. Takže dávám jako obvykle palec nahoru a říkám, ty Kanaďani jsou fakt... Well, we're waiting. Šikovný. Čau.